Pozor, pozor! Upozorňujeme, že tento pořad není vhodný pro děti a mladistvé. Takže děti, vyčůrat, pomodlit a spát. Takže čau. Tady sníme lišičku s kořicem letý. Jo? Takže jdem na to. Jo. Měla jsi to vsypat. To nebo to naberu. A to nedám. Ty vole. Nazvej mi super. Stačky ještě nám. Fuj. Já mám možná větší lžičku než ty. Ty máš tlustší. No právě. Já mám to. Počkej, tady je velká. Já jsem měla vzít pro pití. Taková nálož. Když tak tady mám ropečky. Hlavně mě nehyb, jo? To je těžký v pravý ruce, když se máme pití. Radši budu schudit z kořice. Tania. Já jsem to trošku vyšel. Takže jdeme. No tak se tam dosypě. Ups. Ne, dobrý. 3, 2, 1, teď. Další video. Takže naschle. Zítra, jo? To ne zítra, ne? Zítra, ne? Příště.